Ne, Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Všechno jde skvěle, nemá to chybu. Tu kabel? Tu kabel? Ahoj lidi, já vás zdravím u dalšího videa z Minecraftu, takže po dlouhé době vám přináším opět další díl série Minecraft Vehicles, protože měla docela úspěch a docela jste si chválili, co jsem tady všechno postavil. A dost lidí mě taky posílalo mapy, hlavně fanoušci, a některé mapy jsem sice nenatočil, ale vzal jsem si některé příklad a inspiraci a některé ty auta jsem postavil. Takže tohle auto to prej natáčel nějaký týpek dokonce už i. A nevím, jak hodně to bylo přesný, jako tohle, nebo větší, menší, podobný, nevím. Každopádně je to formule a my si ji dneska postavíme. Tuhle formuli jsem teda já nevymýšlel, poslal mi nějaký fanoušek, nevím, kdo ji stavil nebo nestavil. Je mi to upřímně celkem úplně jedno. Takže, formule má opět kola, tak jak jsem zvyklý, je stavím vždycky. Můžete si je postavit z bedroku nebo z černý vlny, to je celkem jedno. Já tady mám ten bedrock jakoby černý, takže asi si je postavíte spíš z bílý, teda z černý vlny. Co to kecám, z černý vlny. Tak, kola si dáte takhle, má to jakoby přesah jeden blok. To znamená, že prostě tady bude jakoby ta mezera. Tak, můžete si dát takhle jakoby blok z kvarce, nebo z čehokoliv jiného, jakýkoliv půl blok, jo, můžete si tam dát třeba nether, co já vím, to je úplně jedno, nebo i pískovej, pak můžete mít žlutou formuli, tak dále, to si ukážem třeba ještě potom ve videu. Tady si dáte zase schody, tohle je celkem taková jednoduchá stavba, vypadá to docela dobře, jediný co mě na ní mrzí, takže není v takový té velikosti klasický, co já stavím, že auta jsou jakoby široký dva bloky a nákladňáky tři, tohle je prostě širší, ale to by až tak úplně hrozně nevadilo. Tak, tady si dáte takhle. Je to tak, myslím, postavený? Ne, je to obráceně, ježišmarja. Takže to postavíte takhle, ano. Trošku failuju, protože já už jsem tuto sérii dlouho nenatáčel, ano. Se omlouvám. A tady máte postavený to křídlo vzadu, jako je to přítlačný. Můžete ho postavit, buď to vám ukážu za chvilku. Protože tady máte ještě blok postavený teda, mimochodem. Takhle. A tady asi snad taky. Jo, je to tak. A tam můžete dát jakoby to brzdový světlo. Takže, teď to křídlo je postavený trošku zajímavě. Tady jsou schody. Patří takhle, takhle. A teď k tomu je to křídlo. Buď toho teda můžete dát takhle, tak jak je to postavený tady na té formuli. No a nebo ho můžete dát jakoby v oblok vejš. To znamená, sem takhle. Tak, a máte taky formuly, ale každý si ho dá prostě jak chce. Některé ty formule třeba z dřívější doby ho měli vejš, některý ho měli větší, některý menší, co já vím. Můžete si to prostě udělat jak chcete vy. Tady dopředu můžete dát takhle z ty cedulky, ale mně se tam třeba moc nelíbily, takže já bych je tam nedával, protože podle mě to potom kazí ty barvy. Ale každý si tam dá co chce. Tady dovnitř si můžete dát buď to sedačku, která bude vypadat asi nějak zhruba takhle. Takže prostě schod. A nebo se tam dá dovnitř dát vozejček, který mám teď nevím kde. Asi tady. Ano, přesně tak. Takhle, sem. A jo, vy tam musíte dát ještě koleje vlastně. Jsem zapomněl. Takhle, na to vozejček. A můžete do něj takhle nastoupit a jakože řídíte, že jo. To je takový hustý jako. Tak, pak z toho vylezete a máte takhle jako prostě formuly. Takže to tam můžete dát buď to tohle, nebo tu druhou verzi. Záleží, jestli to třeba stavíte jestli to nestavíte v kreativu, jestli to stavíte v tom survivalu, tak asi si tam dáte spíš ty schody, protože tohle je docela náročný na výrobu, ale samozřejmě jak kdo chce. Tak, na kola si můžete dát buď to teda tohle, protože někdo tam třeba, dřív se tam nedávalo nic. Já jsem potom tam začal dávat tyhle ty tlačítka a potom mě fanoušek začal, nebo ještě jste mě poradili, že tam můžu dávat tohle. Takže to asi jako jak chcete. Zase ta formule je o kousek jiná, že jo. Takže asi tak. No a nebo ji můžete postavit nějak z části barevnou. Takže sem si dáte třeba takhle tyhle bloky. A ještě tak stejně tady dozadu si můžete dát ten blok.
No a dozadu můžete dát třeba tohle, protože oni tam mají jakoby ne brzdový světlo, ale prostě aby bylo vidět, že ta formule vzadu je. Takže si můžete takhle postavit barevnou. Ale mně se třeba zase ta dvoubarevná verze tolik nelíbila, ale zase nikdo neříká, že si nemůžete postavit z něčeho jiného. Můžete tam dát třeba ty neteritový schody a tyhle věci. Zase bude vypadat trošku jináč. Kaž. Prostě jenom to proházíte tyhle věci, nic extra složitýho. Tak. Tady teda musíte... No, teďka nevím, jestli to půjde... Jo, asi... Já jsem měl strach, že upadne z toho to světlo, ale naštěstí ne. Když jste rychlí, tak to většinou vydrží. Tak, no a máte zase jinou formuli. Takže tady jsme si postavili takové dvě formule. Kdyby se vám fakt líbila vyloženě jenom ta jednobarevná, tak si můžete dát tu jednobarevnou. Asi nějak takhle. Vozejček už nemám, takže tam dáme sedačku. To je smutný, já vím. Tak a takhle. Tak, asi dám zase čas, protože mě to trošku štve. Tady to zbourám taky. A máme takhle postavenou formuli. No, abych to ještě dodělal úplně, aby to tam nekazilo jakoby ten dojem. Tak, a máte takhle formule. Takže můžete si postavit třeba závodní dráhu, kde těch formulí budete mít víc za sebou a myslím si, že to vypadá docela dobře. Do nějakého třeba kreativu, kdybyste stavili, já nevím, nějakou dráhu závodní, tak si myslím, že by to vypadalo fakt docela hezky. A samozřejmě těch půlbloků tady máte víc, můžete ji postavit šedivý, žlutý ty formule a tak dále. A nehledě na to, že když máte texture pack, tak potom si ty barvy můžete proházovat úplně jak chcete a vypadá to celkem dost dobře. Takže, já tady tohle to ještě vybourám. A ještě tohle. No a takhle vidíme dvě formule za sebou. Je to hezký, si myslím. Takže, já vám děkuji za sledování tohoto videa. Pokud máte někdo nějaký nápad, můžete mě poslat buď svoji mapu přímo s nějakýma autíčkama, a nebo mě můžete napsat do komentářů, třeba můžete tam nechat obrázek, můžete tam nechat, nevím, odkaz na ten obrázek, co já vím. Prostě samozřejmě, obrázek, to je jasný. Nebo mě můžete napsat, já nevím, někam na skupinu do Facebooku a tak dále. Takže vám děkuji za sledování tohoto videa, doufám, že teď už víte, jak postavit formuly a zatím se mějte, smějte a čus se zhnusec. Ne, teď poslouchej dobře, ty mlíková čokoláda z Chomutova. Něco se mi vysralo na mimo skvíči, nevím, kde to chrčí, nevím, co to srčí.